Přála bych si letět nahoru, tam, kam vlastně, kde jsem ještě nebyla. Prostě přála bych si letět do vesmíru. Ale vím, že jednou prostě lidi přijdou na to, jak ten vesmír opravdu vzniknul. Teorie velkého třesku fajn, ale jak to vlastně přesně prostě bylo, že jo? Já bych rád objevil lék na handicap, třeba jsou na tom vozíčku a potom vyskočí a potom už budou moc chodit dobře a tak. Zjistit, co to je nic, protože tma je něco, světlo je něco, ale co je nic? To je přece teorie ničeho. To je, že svět nikdy nebyl a nikdy nebude. Jenom my, jelikož jsme součástí nic, vidíme nic jako něco. Víš? Chtěla bych vynáznout nový svět, jako. Protože v knížkách jsou úplně jiný, ty můžou být jiný, ty životy jiný, ta planeta. Prostě bych chtěla vynaléznout třeba, jaký jsou planety, nebo jaký to je v té černé planetě. No. Díře. Já bych hodně chtěla vynaleznout lék pro alergii na čokoládu, protože mě líto těch dětí, které mají alergii na čokoládu a takže si moc neužijou Velikonoce. Tak já bych chtěla úplně všechno.